Debil! Jak se rozjebal! To je moc. Pičo, tu je nějaký typek. A kde? Zabo! Ty vole, mi mám zajebal. Nastup. Kdo nastoupil? Takový výjebol. Jo, prosím, zabij mě. Ty vole, už se řídí ten truck. Už se řídí. Trese. Já potále to dáj zlu. Jsi čurací, vole. Co to bylo, do piči? Kurva, já tam nemůžu zajet, ty chuju lidi, vole. Jeď! Já jsem se zatřel. Já ti chci uhnout, jo? No to vidím, ty chuju. Aha. Jo, dobrý, dík. Super. Co se tam směje, že? Co děláš? Jenom tam se tvoje vles vytoužil. Však počkej, tebe taky vykup. Počkej, já jsem ho vyhodil? Jo, vyhodil, ty jsi to neviděl, kurva. Ne. Ty piči, jak se smějeme. No, jak se schoval, dívej se. Jak se to zatím? Ej, kokot. Že mrt, shit! To ti může být jasné, co jsem trefil. Já tu jedu za autem a Lukáš tu za mnou běží. Cože? Se ti nějak laguje, ne, Patrik? Já jsem to dělal na schvál. Ty vole, kdo to spíčil, vole? Nikdo, nic se nestalo. Jo, že teď je timer 8.37, jak jsem odcházel, byl 6.31, vole. Tak nic se ale fakt nestalo, my jsme resetovali timer jenom. Radim mi neujel ti náhodou? Jo, ujel, protože jsem hledal, jak se ovládá kamera. Co je? Ale... Hlavně to nespíčte. Nebo co říká to slovo, nespíčte. Ty píšo. Jsem mu řekl čau, vole, on se vystrašil. Jsi kouřil asi jenom pár sekund, no, v tom případě. Tak víš co, ty balené stáhneš hodně rychle. Jo, no. Balené? To tak divně zní, balené. Co děláš, že? Jak to bloknul. Radíme bacha sloup. Kurva. Najel, vole. Hlavně to nepojebte, ten kokot se vrátí a hned to pojebe, ne? Hey, já tak pomaličku za ním jedu, fotím si ho, vole, on do něho jebne zrovna, když ho vyfotím. Já to nechtěl, to nemá brzdu to auto. Říkej mi něco o... Ježišma, ty, co to bylo? Co to bylo? To je takový, vole, Radim to říkal tak před dvěma minutama, vole, že to nemůže brzdit. Pojďme, escape. Musíme skočit hned za sebou, pojďme, za mnou. Dobré, my jsme uprostřed základny letecké, ty vole, a vy si tu po sobě budete střílet. Ty vole. Tomu jsem se jinak vyhnul teďka. No, do prdole! Kurva... Co to by... Musím dva roči do pasivu. Tu má auto, do piči. Vedle! Trefí auto, ne? Ještě řekni! Udělal jsem nějakou nehodu na dálnici, díky tomu, že jsem... Co to kurva? Jste tady? No na dálnici jedu
A přede mnou se spavlo auto, vyletěli jsme do vzduchu. What the fuck?